Zuzanin spackaný život, jediný chybný krok, si vybral krutou daň. A odsedíte si celou paletu. Po setkání s novou partou, zradil si ma. To už se přestaň litovat. Se znovu snaží najít půdu pod nohama. Neblázni! Pavol Habera a Eva Vejmělková. Duša k duši se dá. Ve filmu plném nezapomenutelných písní. Fontána pre Zuzanu 2. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.